Dobrý den, vážní diváci. Znovu se hlásím po utkání 29. kola Fortuna Národní ligy mezi týmy FK Varnsdorf a FC Mast Táborsko. Utkání, které sledovalo 530 diváků, skončilo nerozhodně 1-1 a já už mám u mikrofonu golmana naší sestavy Míru Samuela. Dobrý den, Míro. Dobrý den. Míro, jediná otázka, jenom vyjádřit se k průběhu utkání. Tak my jsme chtěli navázat na ty dva předchozí zápasy, které jsme zvládli. Myslím si, že jsme stoupili do zápasu dobře. Hráli jsme a první poločas si myslím, že jsme byli lepším týmem, byť hosti tam zahrozili nějakýma breakama. A v druhém poločase jsme se dostali do vedení, který bohužel ke konci zápasu jsme prostě nevydrželi a dostali jsme na 1-1. No. Dobře, Míro, každopádně děkuju. Děkujeme za záchranu fotbalu v Varnsdorfu a hodně štěstí do Třince. Taky děkujeme. Naschranou.